Jako předsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky mám tu možnost nominovat lidi, o kterých si myslím, že si to zaslouží na udělení Nobelovy ceny za mír. A už po třetí jsem se rozhodla navrhnout na tuto cenu Sira Nicholase Wintona. Ten příběh sledujete v kině i ve Spojených státech amerických a mou velkou radostí je, že právě k peticím českých studentů se přidávají také studenti američtí, protože chápou, co to je, když v šílené době, která je vymknuta z kloubů v době války, se najde člověk, který najednou uvidí ty nejbezbranější, tedy děti, a rozhodne se jim pomoci. Zachránil 669 dětských životů. Každý z nás si umí představit, co to je za čin a já vám všem, kteří pomáháte, aby skutky Sira Nicholase Wintona nezůstaly zapomenuty, já vám všem chci poděkovat. Vydržte.